Toto je pět úspěšných investorů na cestě do svého doupěte. Dnes večer rozhodnou o tom, do kterého z ambiciozních projektů vloží své peníze a dlouholeté zkušenosti. Ivan Pilný patří mezi nejúspěšnější české manažery. Stál v čele společností, jako je česká pobočka Microsoftu nebo Český Telekom. Investovat chce do projektů i mimo informační technologie. Marta Nováková dodává software největším obchodním řetězcům v České republice i mimo ni. Dnes hledá výzvy, jak zúročit své zkušenosti ze světa obchodu a utéct stereotypu. Tomio Okamura si vydělal svůj první milion ve 23 letech. Jeho cestovní kancelář dováží do Česka 100 000 turistů ročně. Rád investuje do oblasti služeb. Dana Bérová má podíl ve společnosti, která dováží zboží z Indie. Řídí rozvoj obchodu významné poradenské firmy a je spolumajitelkou golfového hřiště. Michal Rostok je spolumajitelem pěti firem, jejichž roční obrat se pohybuje kolem 2 miliard korun. Pro své nekompromisní jednání si vysloužil přezdívku Mr. Sorry. Investoři jsou připraveni ve svém doupěti. Už za chvíli před ně předstoupí další podnikatelé se svými nápady a plány. Kdo z nich dokáže v den D uspět a získat peníze na rozjezd svého podnikání? Dobrý večer, je tady další den D. A s ním i šance pro všechny podnikatele, kteří chtějí získat chytré peníze. Tedy nejenom finance, ale i zkušenosti a kontakty. Všichni už jsme někdy scháněli řemeslníka. Jak vybrat toho pravého, který odvede práci včas, kvalitně a ještě za slušnou cenu? Miloš Lenoch a Michal Dobíšek věří, že našli klíč k této volbě. Získají od investorů 800 000 korun, aby mohli na svých základech vybudovat další patro svého projektu? Dobrý den. Dobrý den. Jsem Miloš Lenoch a s Michalem Dobíškem bychom vám rádi představili internetovou službu Nejřemeslníci. Nejřemeslníci vám pomohou najít spolehlivého řemeslníka na základě autentických referencí zákazníků. A na straně druhé pomáháme i řemeslníkům a drobným stavebním firmám prezentovat se na internetu a získat tak lepší zakázky. Rádi bychom vám nabídli 10% podíl v naší firmě za 800 000 korun českých. Pokud máte vlastní zkušenost s řemeslníkem, tak víte, že ne vždy se všechno povede. Mně se podobný případ stal bohužel několikrát. A když jsem přemýšlel o tom, jak k tomu došlo, zjistil jsem, že to byly případy, kdy jsem neměl osobní doporučení od kamaráda. Zapíchl jsem prst do největšího inzerátu v nějakém seznamu nebo katalogu a vybral jsem si de facto náhodně. Jenže výběr tímto způsobem je opravdu hra ruské rulety. Nejřemeslníci proto dělají věci jinak. Pokud potřebujete například novou skřínku do koupelny a zadáte dané slovo, výsledkem jsou reference zákazníků, které vám najdou truhláře z vašeho okolí, se kterými byli ostatní spokojeni. A pokud se vám líbí další popis, vidíte fotky, můžete je přímo kontaktovat. Nebo druhou možností je, že si zadáte poptávku a z vybraných nabídek vybíráte nejenom podle ceny a obsahu nabídky, ale také podle referencí. Naše nabídka plyne z obchodního plánu, který vlastně dává čistou současnou hodnotu 8,3 milionů korun. Detaily můžeme probrat, ale z hlediska toho, abyste viděli, zda je to proveditelné, jedná se zhruba o 1400 platících firem na konci příštího roku a 100 zprostředkovaných zakázek týdně s tím, že za další 3 roky musíme tyto počty zhruba zdvojnásobit. Takže závěrečný leitmotiv. Dnes lidé jsou zvyklí na obrovský komfort, pokud si kupují nový produkt. My bychom rádi poskytli stejný komfort, pokud potřebujete objednat službu.
Nejřemeslníci zatím nevydělávají a běží ve zkušebním provozu. Později se budou vybírat poplatky za registraci a uskutečněné obchody, ale teď je třeba investice, aby za prvé firma mohla dál fungovat a za druhé dokončila přípravy ostré verze. Já ocenil to, že vy jste možná první a jediný, který vědí, jak se počítá návrat investice a co to je cash flow, to je úžasný. Ocenil taky to, že velmi kreativně pracujete na tom základním problému, to znamená sehnání té kritické masy a máte několik postupů, jak tohoto dosáhnout. Ale kromě těchto problémů, které jsou evidentní, ten problém je ještě někde jinde. Jo. Mluvíme o řemeslnicích a malých firmách. To je takováhle pyramida, kde nad ní vyčívá takových 10 nebo 15% firm, které jsou opravdu dobrý. Ty vaše služby vůbec nepotřebují. Pak jsou dole takový, a těch je obrovské množství, kdy si nabíháme prostě, jo. Ty v tomhle systému prostě nehrajou žádný roli, to je odpad, který zmizí, jo. A vy pracujete s takovým tím šedým pásmem, kde prostě jakoby jsou dobrý, ale ještě o nich nikdo neví, nebo mají tu kapacitu, jo. Je otázka, jak tohle pásmo je veliký, jo, protože pokud je malý, tak nemáte šance, ať to děláte jakkoliv. Jo? A já prostě si myslím, že způsoby, jak zjistit to, kam patří někdo takhle, prostě existují od zlatých stránek tohodle a word of mouth a podobně. Jo? Vy se snažíte to nějakým způsobem systematizovat a já prostě v tom, jak vypadá tady kvalita těch řemeslnických prací, jak se vytratila taková ta kultura toho a být pyšný na svoji práci, prostě nevěřím, že ten systém může fungovat takovým způsobem, aby vám vydělával peníze. Jo. To je ten důvod, proč nemám zájem. Jo. Jinak na to jdete opravdu dobře profesionálně, třeba se vám to povede, ale já jsem realista a tohle prostě nevidím. Jo. Takže v tomto okamžiku já nemám zájem. Tohle Miloš s Michalem nečekali. Ivan Pilný nevidí za jejich činností reálný biznis a končí. Skepse k prosazování kvality je velká, zvlášť když případní nepoctiví řemeslníci mohou reference sami sfalšovat. Je poměrně obtížné dostat z lidí jednoznačnou reakci na ty firmy, které v té databázi budete mít. Jo. To prostě je v naší kultuře, v našich zvyklostech, že nechválíme, jenom nadáváme. Jak vy chcete motivovat ty uživatele těch služeb, aby tam do toho vstupovali? Máte pravdu, že lidi často se rádi svěří hlavně s tou negativní zkušeností a ta pozitivní, my vlastně jsme umožnili i těm firmám oslovit toho zákazníka různou formou, aby pokud s tou jejich prací byli spokojeni, tak aby toho zákazníka požádali, aby jim tam to hodnocení napsal a je to udělané, aby to bylo co nejjednodušší. To znamená, že ta firma vyplní to, co pro ně udělala, dá tam ty fotky, člověkovi přijde mail s fotkama a jenom zakliká hvězdičky a napíše jednu větu. Takový mě chodí desítky funguje mažu to jako spam. Jste možná jedna z těch asi 15%, zhruba 85% se vrací jako vyplněno. To jsou... Pánové, mě to trochu připomíná, že jsme na palubě Titaniku, ne nahoře, kde se tančí a pije šampaňské a jí kaviár, ale někde v kotelnách, kde vy usilovně makáte. Ale pořád je to ten Titanik. Pořád blížíte k ledovci, máte spocený čela, dřete, ale půjdete dolů stejně jako ty, co pijou šampaňské a jedí kaviár. Takže za mě sice držím palce, snad se vám to povede, ale já tomu moc nevěřím, nemám zájem. Myslím, že označení za Titanic bylo poněkud příkré. Ne, já tam myslím, že to není Titanic, já myslím, makaj, že to... Makaj. No to na rozdíl od tebe ještě lidi makají, že jo, což je docela dobrý, ale... Já myslím, že ten produkt řeší problém, jak říká náš kolega Ondřej Bartoš, který už tu není. A že to je problém, který skutečně existuje. Já v tom vidím dva háčky. Jedna je přesně, co se stane, když začnete vybírat ten registrační poplatek od firem, což já nepovažuji za klíčový problém. Ale větší problém já mám trošku s tím modelem získávání provize z těch uskutečněných zakázek, protože to zase z dlouhodobých trendů a ze spousty zahraničních projektů, které takhle začínaly, se ukazuje, že to je model, který nefunguje dobře a že je potřeba většinou hledat nějaké jiné obchodní modely, jak vytěžit tu vlastnost té aplikace. Takže já vám nabízím asi docela zajímavou konzultaci, možnost nějakého propojení do synergických projektů, ve kterých by mohla vzniknout nějaká docela zajímavá spolupráce. Ale o tu konkrétní investici v tuhle chvíli nemám zájem. Mockrát děkujeme. Nedůvěra investorů k tomu, že obyvatelé České republiky zvládnou nejen kritizovat, ale i chválit tam, kde je to potřeba, se zdá být osudová.
U těchto projektů mám zkušenosti, že nejhorší je, jak už jsem říkal, překonat tu bariéru toho, aby vám začali platit a aby tam bylo najednou ten velký třesk a dostatek jak firem, tak uživatelů na obou stranách. Tohle to je pro mě ještě v tom stádiu těsně před, ale zrovna těsně před tím nejdůležitějším. Kdybyste přišli těsně po, tak už možná i za o několik set vyšší částku by to bylo k diskuzi. Takže teďka zatím já to na svoji investici z tohoto důvodu nevidím a bohužel proto nemám zájem. Rozumím, děkuju. Můžu jeden dotaz? Určitě. V okamžiku, kdybychom ukázali, že ty čísla začínají vypadat opravdu jinak, že ty příjmy přicházejí, tak se situace mění. To se můžete ozvat, počkej, to se samozřejmě můžete ozvat kdykoliv, protože pakliže máte rozjetou firmu, která pomalu začíná vydělávat, jaká lepší zpráva pro mě může být? Jako když se přijdete ještě sami taky nabídnout. Z mého pohledu u vás bývá jen teďka překročit ten základní krůček, takže se kdykoliv jinak ozvěte a mrkneme se na to. Pokud vám ta služba bude fungovat, tak slibuju, že teda budu dávat zpětnou vazbu. Vím, že to je velký problém, ti řemeslníci. Nicméně o investici do podobného biznisu nemám zájem. Stačí to takhle mírně otočit, ale ledovec minete. Jsme napřímo. Až nám ukážete ledovec za zádí, jsme napřímo. Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou. Miloš Lenoch a Michal Dobíšek sice odcházejí bez požadované investice, ale se zájmem několika investorů v případě, že se na reálných číslech prokáže, že projekt postavený na sdílení pozitivních zkušeností má v České republice smysl a funguje. Přesvědčit investory a získat jejich peníze, to je leckdy oříšek, k jehož rozlousknutí nestačí mít jenom dobrý nápad řešící problém. A to i přesto, že mají zdánlivě dost peněz a jakoby nevěděli, co s nimi. Robert Kučera přijde za chvíli do Doupěte s opravdovým louskáčkem a bude dělat všechno proto, aby ho investoři nerozdrtili a vložili do jeho nápadu potřebných 1,5 milionu korun. Dostane je? Dámy a pánové, jmenuji se Robert Kučera, můj asistent pan inženýr Miloslav Pileček. Projekt, který vám chceme dnes večer prezentovat, je louskáček ořechů. Je to inovace kuchyňského nářadí, která se vyznačuje především designem, technikou a zpracováním. Techniku, kterou používá, je jednoduchá unikátní technika vřetenového lisu, který při louskání, když budu demonstrovat, když vložím ořech, nedochází k drcení jádra, které je uvnitř, pouze k drcení skořápky. Louskáček vyvodí plynulý zrůstající tlak, je to statická síla a vy si postupně regulujete tu sílu tak, jak vy potřebujete. Tento louskáček je chráněn užitným a průmyslovým vzorem v České republice, je chráněn i v zahraničí. Použité materiály u tohoto projektu a produktu jsou maximálně kvalitní. Není tady žádný plast, je tady pouze ušlechtilá ocel, mosas, dural a tak dále. Já bych chtěl dát slovo panu inženýru Pilečkovi, aby odprezentoval technologický postup výroby, materiály a tak dále. To, co ukážete mi ho? Samozřejmě. Ten je tady pro vás, všem ještě vám. Ještě nejdřív, než se dostane k tomu technologickému postupu, nám zkuste říct, co po nás chcete a co nám za to nabízíte. Samozřejmě. Já bych vás chtěl investory požádat o investici ve výši 1,5 milionu korun, kterou bych rozložil do podnikání, do výroby, tak to milion korun by byla částka, která by byla investována do výroby, do výrobků, samotných výrobků, částka 250 tisíc korun do... Vy jste mi dal plesnivý ořech. Pane Okamuro, my do těch ořechů nevidíme. My jsme sehnali ty nejlepší možné. Pane, kolik procent? Procent 49 ku 51. Robert a Miloslav jsou přesvědčeni, že pro jejich patentovaný louskáček je unikátní spojení estetické a užitné hodnoty. Zatím ale přesně nevědí, kdo by ho potřeboval. Kolik to stojí?
Já bych možná odpověděl, pardon, dobře, jak bychom se dostali k ceně. My jsme pochopitelně... Můžete se říct rovnou, jako se mnou to nepraští. To kolik... nevadí, ale přesto bych si dovolil to udělat trošku delší. Abychom získali cenu, museli jsme těch kusů několik vyrobit a získat odhad, jak by to vypadalo v případě sériovosti. To se pochopitelně cena může snížit. Mohlo by to být jiným způsobem. Výrobu samotných louskáčků nám provedla katedra strojního obrábění Západočeské univerzity v Plzni. Vyrobili tam 10 kusů a máme z toho určité výsledky vzhledem k materiálu, který byl použit. Co se týče materiálu, největší položku tvoří mosas, zhruba 120 korun na kus. Přišel něco takové nabídnout domů a mluvil jste takhle, tak už jsou zavřený dveře, jo? Protože já jsem se ptal, kolik to stojí. Já bych začal tím, že... Počkejte, řekněte mi, kolik to stojí. Budeme se bavit o částce 950 korun. Jaké jsou ty argumenty, proč si máme koupit právě ten váš louskáček? V čem jezdíte, paní Bérová, když jsme u toho auta? Já mám aut několik. Dobře, jaké je vaše nejoblíbenější auto? To záleží na tom, jaké je počasí, dobře, tady jsem na horách, nebo nějaký? Na francouzské revě. Aston Martin, Aston Martin, no. Já to vím, já to chci slyšet. Proč si někdo koupí do garáže 10 Aston Martinů, každý v jiný barvě, v jiné výbavě? Protože je blázen. Protože je blázen, ale má peníze, ne? A chce utratit. Je mu to jedno za co. To není exkluzivitu. To není pravda. Proč neudělám? Myslím, že úvaha, že někdo má peníze a je mu jedno, za co je utratí, je naprosto mylná. No, tak je to fanoušek. Je to, ne, obchodu, je to fanoušek, samozřejmě. To nedopadne dobře. Jak se mají utrácet vydělané peníze? Robert Kučera si s Danou Bérovou zásadně nerozumí. Podaří se zaujmout Ivana Pilného, který stále váhá, jestli se nejedná o žert. Dáte mi prostor? Dám můžu? Prostor. Abyste dostal věcní fakta, argumenty do ruky, abyste se mohli na něco podívat? No klidně můžete zároveň rozdat i ty dárky. No samozřejmě, to bude přitom. Takže... To taky bývá často argument. Těší mě. To mě teda taky těší. Kytičku jsme tady ještě nedostali. To je pro vás. No, tak teď se tady obměkčil, Martu. Pan Okamura. Jo, tak já vám taky podám blkově. Ty máš za to větší. Jo. Tak vyhodnotíme ty dárky asi z kraje hnedka. Ale to oni těší, že bude. Louskáček tam máš, vy jste měli jinýho. No louskáček a šampaňský. No tak to je to dárkový balení, který vy asi plánujete, že? My jsme tento prototyp vyvíjeli ve spolupráci se Západočeskou technickou univerzitou. Slyšíte mě, pane Rostoku, prosím? Slyším akorát, si myslím, že to je úplně nesmysl. Se Západočeskou, to si myslíte, víte, váš názor, no, ale... Když ta Západočeská univerzita, že ne. Pravděpodobně by se mohla věnovat něčemu jinému. Ale ptal jste se mě, takže já vám odpovídám. My jsme spolupracovali, oni nám prostě spočetli kalkulaci, oni nám řekli, jaká je cena tady, za jakou cenu se to dá tady v České republice vyrobit. Ale pane Rostoku, tady nejde pouze o vás. V tomhle pořadu. Tady jde nám hlavně o to, co je za tou kamerou. Tam jsou tisíce, desetitisíce lidí, který tenhle ten produkt si můžou koupit. Tam ty projeví zájem. Je to biznis, je to obchod. Tohle není one man show, ani talk show. To není produktová prezentace, víte? Prosím? A tohle to není produktová prezentace, to není TV shop. Robert Kučera se opřel do už otráveného Michala Rostoka. I ostatní investoři pochybují, že se v Česku dají prodat 10 000 poměrně drahých louskáčků na ořechy. Já jsem objevil technickou závadu, já si to chci odšroubovat. Místo toho, aby se mi to otevíralo, tak mi tady padá ta páčka. Takže ještě to nemáte ani dopilovaný. Ne, toto je nastavené svalně, abyste viděl, jak je to... Že to nefunguje. Ne, jasný. Že to nefungujete, abyste viděl, jak je to poskládané, ano, jak je to vyrobené. Z kolika částí se to stane? Nicméně já vám tady hlásím technickou závadu. To není nemohu technická loupat závada. Ořechy. To není, pane Rostoku, technická závada, to je věc, to je prostě estetický doplněk, ta špička. Počkejte, já vám říkám, že já jsem nejsem schopen si to odšroubovat, že mi to tady nejde. Tady se to prostě šroubuje nahoře, nikoli dole, jinak řečeno hlásím technickou závadu. To není estetická, vada, ale zkuste mi to odšroubovat, mně to nejde. Tam došlo k tomu, že pan Rostok na to půjde. Slibuju vám 10 000 korun, když mi teďkom prostě stále s tím rozloupnete ořech do minuty. 21, 20. Ty jsi to mýjde moc zmáčko prostě, no. Taky zničíš všecko. Tak se tím netrapte, no. Vidíte, to nefunguje to. Dobrý. Je tam strašně moc komplikací, které jsou s tím spojené, takže... A můžete mě vyjmenovat, prosím?
Tak není přesně definován ten produkt, není přesně definovaná cílová skupina. Takže produkt není definován. Definovaný je, je to louskáček ořechů. Dále, není definovaná cílová skupina. Louskáček ořechů je i taková, jsou ty kleště. To může být, ano. Někdo si koupí kleště a někdo si koupí toto, to je jedno. Není cílová. Já jsem měla na mysli, že není finální podoba té věci, která je ta hlavní, která by měla prorazit na ten trh. Vy máte tenhle výrobek, pak tady máte registrovaný užitný vzor na spoustu hezčích podob. Já bych jako investor chtěla mít trošku ucelenější představu. Vy chcete mít jistotu vaší investice, že se vrátí zpátky, tomu rozumím. Tak jistotu nemá člověk nikdy, ale no, prostě tak zvažujete míru rizika. Já riskuju docela ráda, ale tady mi to riziko připadá těžko uchopitelné, takže z tohohle důvodu řeknu, že nemám zájem. První investor nemá zájem. Ivanu Pilnému se sice vzhled louskáčku líbí, ale pochybuje o distribučním potenciálu takového výrobku. Kolik si nějaký obchod tady někde u Karlova mostu, prostě který bude prodávat já, luxusní já výrobky? To neponesu na obchodu u Karlova mostu. A kde to budete prodávat? Já to budu prodávat, jak jsem řekl, je to internetový obchod. No to tak je to, na nějaká, to nevěřím. Je to zavedená distribuční síť, jsou to kamenné obchody, ano. Které prodávají relativně které prodávají drahý zboží. Drahé? Relativně drahý, 1000 korun není úplně levný. Proč? Jsou tady společnosti, které se specializují na kuchyňské nádobí, na kuchyňské nářadí a tak dále, a ty prostě ty ceny jsou přijatelné. No tak v tom případě, jestli to chcete prodávat v takových prodejnách, tak já nemám zájem. Trošku jsem teda zaskočená i, bych řekla, způsobem té kalkulace, a pozitivně mě překvapila vaše prezentace. Protože jste prostě na nás šel s nějakým svým konkrétním záměrem a to všechno vedlo k tomu, že jsme vás nevyhodili po prvním kole. Já to udělám teď, takže říkám, nemám zájem. Zbývají poslední dva investoři. Michal Rostok už rozbil a vrátil patentovaný louskáček, ale Tomio je potěšen Robertovými prezenty. A mě jste zaujal tím, že se nebojíte odpovídat na otázky, zaujal jste mě tím, že se nebojíte stresu a že vracíte ty míče, které na vás házíme zpátky celkem kvalifikovaně, takže jste zajímavý člověk. Mám jediný problém, ten produkt je kandidát na blbost večera. To znamená, že do tohohle z toho produktu já určitě nepůjdu a proto nemám zájem. Ne, pane Rostoku, to v pořádku, je to váš názor, já ho respektuju. A to mi jo, je to tvoje. Jo. To je pouze váš názor, ale pak je názor lidí, kteří já už jsem prostě mimo, už to řešte s Tomiem, já jsem mimo. Tak, podívejte se, Roberte. Vy jste mě nepřesvědčil o tom, že jste schopný prodat 10 kusů. Informací jste přinesl z hlediska prodeje skutečně málo. Proto já bohužel teď zájem nemám. Dobře, možná do budoucna. Děkujeme, nashledanou. Na tohle investoři dlouho nezapomenou. Bombastická prezentace poměrně jednoduchého výrobku. Nebo snad všichni přehlédli nějaký Robertův tajný plán? Dva projekty dnes neuspěly, další dva ještě šanci dostanou. Vloží investoři své peníze do leteckých simulátorů? Nebo je okouzlí kombinace krásy a unikátního platebního systému? Prezentace má, stejně jako let, start a přistání. To jsou situace, kdy se může stát nejvíc havárií. Když už se ale jednou odlepíte od země, hladce a bezpečně, máte šanci, že vaše prezentace bude úspěšná. Radek Topinka může ve studiu získat peníze. Jeho podnikání se totiž týká leteckých trenažérů. Čeká ho hladké přistání a 1 500 000 korun na další rozlet? Dobrý den. Dobrý den. Tak, jmenuji se Radek Topinka a od roku 2008 v Praze provozuji letecké trenažéry. A to pro širokou veřejnost formou dárkového poukazu jako zážitek, anebo pro piloty jako kondiční lítání. My jsme v roce 2008 otevřeli a vlastně zprovoznili v České republice trenažér dopravního letadla Boeing 737 nové generace. A v minulém roce jsme otevřeli trenažér malého letadla sportovního, který je postaven na pohyblivé základně. Dovoluji si vás požádat o investici ve výši 1,5 milionu korun za 15% podílu, a to na
v podstatě zprovoznění většího centra simulátorů, kde bychom naplánovali udělat dvě vojenské stíhačky, a to F-16, kde by instruovali vojenští piloti, a zároveň na plně pohyblivý simulátor civilního vrtulníku. Radek by chtěl svoje služby nabízet především pomocí dárkových certifikátů zážitkových agentur, protože vychází z toho, že skoro každý kluk chtěl být v mládí pilotem. Dobrý den. Jste první, kdo mi tady podává ruku. Výborně. A to je špatně nebo dobře? Dobře pro vás. Radkův simulátor nechce a ani nemůže konkurovat plně profesionálním leteckým simulátorům za stovky milionů korun, které jsou navíc certifikované. Ta naše přidaná hodnota je v tom, že na základě nápadu, který jsme měli s týmem, jsme si ten simulátor dali dohromady sami. Když nám na počátku moc lidí nevěřilo v tom, dokážeme postavit rážer za zlomek ceny, co by stál ten profesionální. Na jedné straně mám nějaké profesionální centrum, plně certifikované, ano, které slouží prostě právě výchově profesionálních pilotů. Ano. Na druhý konci mám věci, jako je Microsoft Flight Simulator, který se bude furt zlepšovat, budou tam takové ty pohybové věci, co se dávají do těch konzolí a takové záležitosti. To je nějaký konec té škály. Ano. Kde jste na ní vy? My jsme ve dvou třetinách. Ten Microsoft Flight Simulator, ten desktopová verze, to znamená, kdyby si přestal obrazovku, máte nějaký lepší či horší joystick, tak je to o tom, a ten názor našich zákazníků, kteří byli na tom simulátoru, je, že když koukají vlastně, tak tady vidí všechny přístroje, všechno to vidí v jednom. Když jste ve velké kabině, kde musíte mít ten sken, který potřebujete, rozlet na přístroje, rozlet prostě ven z okýnek, musíte spolupracovat s druhým pilotem, protože to dvoupilotní letadlo, jsou tam dvě sedačky, tak to je úplně něco jiného. Prostorový dojem je třeba rozdíl. Já když jsem začal lítat a dělal jsem si výcvik na letadlo, začal jsem na trenážerech, tak ten výcvik jsem měl podstatně jednodušší, protože ne každý let musí být certifikovaný. Není důvod, aby byl certifikovaný, platí to jenom pro tu část toho konkrétního výcviku, kterých je zase několik. Jo? Vycvičit pilota stojí 2 miliony korun a to si musí ten pilot zaplatit sám. U nás je možnost, aby si neplatil za velké flow věcí 8 000 za letadlo v reálném letadle, tak to si udělat u nás za zlomek ceny. Dá se postavit business plán pro letecký trenažer kromě zážitkového létání pouze na kondičních letech pro licencované piloty? Nebylo by pro Radka a jeho tým lepší zpeněžit svoje zkušenosti, jak takový simulátor postavit? Proč to neprodáváte dalším Radkům, co by produkt, proč musíte mermomocí okolo toho dělat služby? Mě ty služby lákaly. Já jsem prostě na začátku šel s tím, že chci něco takového pro sebe. Když to začalo jít investičně vysoko, tak jsem se rozhodl to otevřít. Je tady šance to udělat jako franšíza, to znamená vyrobit něco, pospojovat a nabízet to jako franšízu, jako licenci. Ale ten můj biznis v tomto případě, který si nemyslím, že asi až tak zase špatný, je v případě nabízení služeb. Jestliže všechno bude fungovat, všechno doopravdy bude fungovat tak, jak má, tak vy otočíte 15 milionů korun. Je to tak? Ano, je to tak. 5 milionů za rok. To znamená. Dovolím si skromný komentář. S tím neuděláte díru do světa ani v Bruntále. Já to vím, že to není příliš vysoký projekt, vysoce ziskový projekt, ale z tohohle pohledu, jak jsem to já počítal podle čísel, které jsou tady uvedené, tak se to vrátí během 4 let a potom Radku, to bude dělat. Mě zajímají tři věci. Profit. Ano. Kde ho tam najdu? Ten profit je tam za 4 roky, ta návratnost investice za 4 roky. Zbyde vám podíl ve firmě, který má nějakou tržní hodnotu. Vzhledem k tomu, že to bude růst, tak bude mít tržní hodnotu. A potom dále vám to bude vydělávat na následující období. To znamená, když vezmu, že z 5 milionů korun ročního obratu to je 2 miliony korun náklady, tak máme 3 miliony korun zisku. Jasně. Hele, ty se za mě tady s tím přístupem můžete postavit stan na louce, ale ne seriózní firmu, takže já nemám zájem. Máte nějaký přehled o konkurenci, která vůbec v téhleté oblasti existuje, dejme tomu ve střední Evropě? Máme. Jsou tady třeba ve Vídni jeden simulátor, je to simulátor Boeingu. Teď se právě ten náš konkurent to chystá v Německu, nebo konkurent v Evropě. Já ho nepovažuji tolik za konkurenta, protože my těch simulátorů budeme mít více v tom jednom centru. Ať už z vaší investicí nebo bez ní, by se mi to dělalo třeba hůře, ale budu se snažit dosáhnout toho cíle, protože když ty peníze z toho nejsou velmi, velmi závratné, ale nejsou zanedbatelné.
Já myslím, že to má trošku háček, že ten investor by musel být taky trošku letec a pilot možná, aby se na to dokázal podívat s tím podobným nadšením, jako máte vy. A já si ještě myslím, že v takovýchhle věcech neplatí to, že když něco dělám a nefunguje to stoprocentně, takže to zvětším a ono to začne fungovat líp. Já myslím, že je vždycky lepší se nejdřív zamyslet nad tím, jak stoprocentně využít to, co mám a zkusit si na ten rozvoj vydělat. Na druhou stranu pro mě jako pro investora, možná protože jsem holka, že jsem nikdy nechtěla být pilotem, to zajímavé není, takže já nemám zájem. Děkuji. Dva investoři už nemají zájem o investici do leteckého simulátoru. Ivan Pilný vidí nebezpečí i v jiných oblastech zážitkových aktivit. Vaši konkurence jsou Segway, tandemový seskoky a všechny ostatní věci, jo, protože zážitky upadají hluboce, všechny firmy, které provozují zážitky, tak s tím mají velký problémy, zejména s firemní klientelou, protože prostě zbyteční peníze nejsou, teď jsme v období takové krize nebo postkrize, takže tohle to se zmenšuje a hledají si prostě nějaký náhradní programy. Pro investory, který nejsou jako trošku fanatici do lítání nebo něco takového, je to trošku... Někdy to chce být trošku fanatik, to je prostě to celé. Určitě, no. Ale já zase nemyslím, že jsem až takový fanatik, že bych utratil veškeré své poslední peníze. To v každém případě ne, já se k tomu stavím taky jako k projektu, byť pochopitelně můj pohled je jiný než váš. Mně se líbíte, jako, protože se mně líbí lidi, kteří chtějí něco dělat a něco dělají a nebojí se té práce a jdou si za svým. Pořád přemýšlím, že bych vám dala nabídku, ale prostě já tady ten biznis pro toho investora skutečně jako vidím obtížně. Bohužel musím říct, že v tuto chvíli asi to vede k tomu, takhle jak nahlas přemýšlím, že řeknu, že nemám zájem. Děkuji. A nemáte v plánu teda udělat nějakou pobočku, když už máte to know-how, bude vám to trvat rychle třeba v Brně nebo někde? Já nevím, jestli v Brně, protože myslím si, že Česká republika je dost malá na to, aby se to rozšiřovalo do Brna, nebo do Ostravy, nebo někam jinam. Myslím, že ta Praha stačí na Českou republiku. Ale v tomhle okamžiku pro mě teda to fakt jako investovatelný v podstatě není. Jo. Je to hezký, myslím si, že to jde i správným směrem. Je to ale strašně malý a neškalovatelný, takže já bohužel zájem nemám. Zbývá poslední investor Tomio Okamura. Celou dobu intenzivně počítal a i když se jedná o poměrně malý biznis, netváří se nepřístupně. Takže jako simulátorové centrum jste v Evropě jediný? Ano. Troufám si tvrdit i ve státech. Budeme. Tak, podívejte se, já vám dám nabídku. Nevím, on je to opravdu malý, jako jo, ty obraty, co máte. Já nevím, co na to říct, jo, ale tak jsem se 50 tisíc za 20%, jestli se někdo přidá. Mně se to líbí, ty hračičky, jinak. Děkuji. Já jsem out. On se nemá kdo přidat asi, Tomio. Aha. Ty jsi out, Michal? No samozřejmě, já do životu neinvestuju. To já jsem nevěděla, že Michal je autovaný. Tak to bohužel, protože to teda asi vám nedám. Tak to je teda smůla. Děkujeme. Díky. Se vám daří. Radek Topinka dnes v Doupěti neuspěl a bude muset dobudovat vysněné simulátorové centrum sám. Ale třeba si jednou Tomio přijde dát cvičný let, když už mu dnes investice uletěla. Tomio, moc mluvíš a málo dáváš pozor. Vypadá to, že když nemůže Dana Tomia krotit pícháním propisovačkou, jako v minulé řadě, zkouší ho popichovat aspoň na dálku. Bude se tedy Tomio v mluvení v té následující prezentaci víc krotit? Nakupování přes internet je u nás stále populárnější. Podle posledních průzkumů takhle nakoupilo už 95% české internetové populace. A způsobů, jak za zboží zaplatit, je celá řada. A to bývá problém jak pro zákazníky, tak pro obchodníky. Pavel Švarc je přesvědčen, že ví, jak tuhle nepřehlednou situaci vyřešit. Chybí mu jediné. 1 milion korun. Jmenuji se Pavel Švarc a jsem jediným jednatelem společnosti, která provozuje platební systém GoPay.cz. Vedle mne stojí Gabriela Švejdová, která je tváří celého platebního systému a celý projekt nám pomáhá lépe komunikovat celé veřejnosti. Platební systém GoPay.cz je český platební systém založený na české legislativě.
V provozu je od roku 2008 a zaměřuje se zejména na online platební styk v prostředí internetu. K tomuto účelu my nabízíme dva produkty. Prvním produktem je elektronická peněženka. Vyznačuje se zejména klíčovými výhodami. První je, že během registrace nejsou vyžadovány žádné osobní údaje. Další klíčovou výhodou je především to, že uživatel může provádět platby na libovolné bankovní účty. Tato výhoda zase, nebo náš systém tuto výhodu zejména komunikuje velice nejmenším uživatelům, kteří mohou tuto peněženku využívat jako internetovou kasičku, kde uživatelé nebo rodiče mohou těmto malým uživatelům peníze vložit a ty následně se mohou učit zacházet s penězi na internetu, což vede k nějaké finanční gramotnosti. Dalším a absolutně klíčovým produktem tohoto systému je pro internetové obchodníky 9 platebních metod v jediném balíčku. Co to znamená? Internetový obchodník ušetří mnoho času jinak vynaloženého na integraci jednotlivých platebních metod a to znamená, že on ušetří mnoho času a mnoho peněz. V přeprodávání platebních metod se chceme stát jedničkou na trhu, na českém trhu. Co se týká elektronické peněženky, tam chceme velice rychle expandovat do Evropské unie. Za tímto účelem mi tedy dovolte vás požádat o 1 milion korun za 5% obchodní podíl v této společnosti. Elektronická peněženka systému GoPay dovoluje především dětem, které nemají vlastní platební kartu, nakupovat snadno po internetu do limitu 150 eur. Druhý produkt, univerzální platební bránu, mají ale zatím jen stovky uživatelů. My tady máme připravený testovací e-shop, který ukazujeme zákazníkům, aby si to mohli právě také dobře představit. Na platební bráně e-shopu se může objevit jakýmkoliv libovolným způsobem právě výběr platebních metod. Zákazník si vybere, preferuje například platební karty, zaplatit to zboží platební kartou. To mi ukažte, no. Klikne na platební kartu a tohle to už je náš produkt. Vybere si Vizu a v tento moment je přesměrovaný na platební bránu, kde je vyžadovaná pouze číslo platební karty z bezpečnostních důvodů. My s tím číslem právě nechceme zacházet, aby je docházelo. To rozumím, takže vy jenom prostě mu něco dovolíte vybrat, ale pak má všechny ty problémy, jako co tam všechno musí dát a jak uvádět všechny ty kódy, kde se to potvrzuje, přenesený prostě na toho provozovatele už toho daného systému. Tak tohle to je standardní, to funguje všude stejně. Můžete mi ukázat, jak funguje ta peněženka? Pardon, že jsem do toho. Ne, to je v pohodě, tak jako. To je akorát o jeden krok víc, kterým se na to dostanu, že jo? A řekla jste peněženku, to je ten náš produkt. Tu peněženku si uživatel může založit velice snadno, jak jsem prezentoval, nejsou vyžadovaný žádné osobní údaje, stačí k zadání e-mail, nějaká přezdívka a tak dál, založí si peněženku a ty peníze do toho systému může vkládat zase několika způsoby. Je to platební karta, bankovní převod, je terminál Sasky, je to z jiných peněženek. Tak ten systém mi tady říká moji přezdívku, nějaké číslo a mám tam 1200 korun. Tam jsou ještě limity, jako například 1000 euro na bankovní účty platby. To znamená, že ten uživatel nemůže provést víc plateb v objemu za rok. Podnikání v bankovním sektoru je komplikované a i zkušení investoři se v něm neorientují snadno. Jak velká je konkurence v tomhle lukrativním, ale licencovaném biznisu? Většina vašich příjmů pochází prostě z transakčních poplatků, vybíraných teda u toho obchodníka, ať už je to obrat nebo přímý poplatek z transakcí. Už teďka ty obchodníci poměrně ječej, kolik musí platit platebním kartám Visa a tak dále, vy jim k tomu přidáte ještě další poplatek. No, samozřejmě ta naše strategie, že my musíme, až to, i to tak děláme, nakupujeme ty poplatky velkou obchodně tak, aby jsme si k tomu dokázali něco přidat. To znamená, že o to, co vy, minimálně o to, co jakoby navýšíte ten transakční poplatek k tomu obchodníkovi, tak mu to snížíte tím, že mu přeprodáte třeba ty služby s těma kartama, takže se dostane na nulu a má to jednodušší. Přesně tak. Jo. Kolik je držitel v České republice držitelů licence na tu elektronickou peněženku? Takhle, těch licencí je vydáno poměrně mnoho, ale je to především dopravním agenturám, protože oni vystupují s takzvanýma kartičkama, které jsou nabitý a jasně, oni potřebují stejnou tak licenci. Kolik je těch, kteří jsou produktů, vaši potenciální konkurenti? Dva. Pavle, řekněte mi něco o těch dvou konkurentech, jak jsou velcí, jaké mají zprostředkované objemy a tak dále a tak dále. Jste číslo jedna mezi nimi, dvě, tři?
S tímhletím produktem univerzální platební brány tady na trhu opravdu nikdo není. Co se týká elektronické peněženky, tak ten trh je, samozřejmě na tom trhu existují mnoho jiných elektronických peněženek. Jsou tady které peněženky, které nemají licenci k tomu tuto službu provozovat. Samozřejmě my jim v tom nedokážeme zabránit, ale prostě dělají něco, čím nejsou dohledovaní od ministerstva financí. Pak jsou tady peněženky samozřejmě globálního charakteru, který se snaží expandovat tady na český trh a my se spíš snažíme využít tyhletý příležitosti. My jsme otázka český produkt zněla, po české. Otázka zněla, zkuste kvantifikovat, jak velcí jsou ti vaši konkurenti z hlediska objemu transakcí, počtu uživatelů. A co se týká toho konkurenta, o kterém se bavíme, o tom jednom, tak ten je asi desetinásobně větší, protože provozuje platby právě v Evropské unii i mimo Evropskou unii, Afrika. A to je česká firma, jo? Jo. Pavel Švarc počítá s návratností investice do systému GoPay v roce 2015. V té době ale může být na internetu všechno jinak. Dana Bérová si navíc myslí, že Pavel v tomto okamžiku nepotřebuje peníze. To vaše řešení je hezké, tím, že to integruje všechno. Ale když se vám nepodaří uzavřít nějakou smlouvu s nějakým velkým klientem, tak tenhle ten náběh je strašně pomalu. S tím absolutně souhlasím a to je nakonec důvod, proč tady stojím dnes před vámi. Protože já, jak jste možná dobře to odhadla, netrápí nás ten moment peníze. Ten projekt potřebuje peníze, to nechci popřít, ale často nemáme kvalitní znalosti v daný moment, nemáme často kontakty na správné lidi. No, já mám fakt nevýhodu, že o tom strašně moc vím, takže vidím ty pasti. Na investici milion to není, ten produkt je hezký, já vám s tím ráda zkusím nějak pomoct, ale o investici nemám zájem. Pavle, mě děsí ty konkurenti, pokud jste nejmenší, pravděpodobně jste ztratil to, čemu se říká v angličtině výhoda prvního v peletonu. To znamená, že nejenom, že budete bojovat se zákazníky, ale budete bojovat i s většími konkurenty, kteří už možná mají kritickou masu. A pokud by do toho šel někdo, kdo tomu rozumí, tak bych teoreticky risknul to, že to možná ten peleton doženete a předeženete, ale pokud tady máme první negativní zprávy, já se svezu na negativním sentimentu a řeknu, že také nemám zájem. Dana i Michal nemají zájem. Tomiovi připadá projekt málo unikátní a Ivanovi Pilnému se zdá, že bude velmi obtížné a drahé pro GoPay získat podíl na zaplňujícím se trhu elektronických peněženek. My si myslíme, že ten trh není na ní zaplněný v prostředí elektronických peněženek. Já netvrdím, že je zaplněný, ale prostě musíte investovat do nějakých marketingových prostředků, aby si vybrali teda vůbec vás v tomhletom trhu. Jo? A pak máte ten trh těch malých e-shopů, který jako vypadají docela dobře, ale jsme v roce 2015. A většina z nich nebude existovat. 5 let pro mě, i díky mému věku, má úplně jinou hodnotu než pro vás. Jo? Tím neříkám, že určitou flexibilitou, kdy třeba budete uvažovat trošku víc dopředu a zkoušet ty funkcionality přidávat jakoby s tím přesahem do toho delšího časového horizontu, že se vám to nepovede, to vůbec tím pádem neříkám. Jo? Ale ty důvody, které jsem jmenoval, mě vedou k tomu, že já zájem nemám. Mně se docela líbí ten produkt, ale já rozhodně nejsem člověk, který by vám mohl pomoci jednak s penetrací k velkým hráčům, ani tedy s tou exitovou strategií. Mhm. A proto říkám, že nemám zájem. No, dobře. Co se týče mě, tak jak jsem vám říkal, já tam až tak tu dostatečnou unikátnost bohužel prostě nevidím. Já vím, že jsem trošku like, ale bohužel zájem tím pádem nemám. Dobře. Děkujeme. Pavel Švarc sice u investorů neuspěl, ale jeho cesta do doupěte nebyla marná. Spolu s Gabrielou Švejdovou zásadně zviditelnili projekt GoPay. No tak my dál budeme rozhodně dělat to, co jsme dělali a budeme naplňovat vlastní cíle. Říká se, že nejdůležitější vlastností prezentátora je jeho sebevědomí. To dnes nikomu z podnikatelů nechybělo. Prezentace měli připravené a někteří z nich se svými nápady dokonce už podnikali. Přesto neuspěli. Kde udělali chybu? A rozhodli byste vy na místě investorů jinak? Diskutujte o tom s námi na webových stránkách www.českatelevize.cz/dnd. Tam se dozvíte i další zajímavosti a můžete shlédnout všechny už odvysílané epizody. Děkujeme za váš čas. A za týden, naschledanou.
proč si myslíte, že my jsme mu tu investici nedali minule a vám ji dáme? Příště uvidíte. Vy mě ji dáte. Jak to zajistíte? To nemůže pokračovat do nekonečna. Zkuste to říct konkrétně. Ta potom už to dochází tak daleko, že jsem vzal i svoje peníze a prostě pomohl. Jaký je ten váš plán? Tak až daleko nepůjdu.